Přátelé, konečně vám můžu oznámit, že jsme vybrali výherce našeho akceleračního programu. Z celkem 92 přihlášených jsme se vlastně snažili vybrat až do posledních kol ty nejlepší. Dokonce s těmi posledními jsme si i s klukama průšema několikrát volali. Výherci jsou tři. Už teď je nám jasný, že jsou schopni konzultovat s mnoho lidmi tady u nás ve firmě, jak technologické postupy, tak některé vlastně výrobní řešení, procesní. Mimo tyhle tři výherce, které jsme si pozvali sem do Průšelabu, jsme se rozhodli, že by stálo za to podpořit ještě další z těch přihlášených tím, že jim dáme nějakou konzultaci, anebo že třeba pro ně tady zkusíme vyrobit aspoň nějakou část. Zpátky ale k našim výhercům. Pojďme se podívat, jak probíhalo naše první setkání, jak se tady u nás v Průšelabu usadili, zabydleli a jak probíhá jejich prototypování právě teď. Ahoj, já jsem Tomáš. A já Honza a jsme z týmu Vanilla Robotics a stavíme autonomního robota pro rozvážku zboží. Naším cílem je postavit autonomní platformu, která by v sebe obsahovala kompaktnou řídící jednotku a byla by schopná lokalizaci a navigaci v oblasti v Prahe. Koncept by mal spočívat v různých systémoch. Jeden by mal být možnost vzdělané správy a teleoperace a druhý systém, který by byl vlastně schopný plné autonomie doviesť a navigovať sa po ulici. Pozeráme sa zatiaľ na odvetie doručovania malých predmetov alebo last mile delivery. Bolo by to doručovanie malých balíkov alebo rozvoz jedla alebo nejakých menšieho tovaru. Pozeráme sa tiež aj na aplikácie do priemyslu, kde by sme si vedeli predstaviť napríklad aplikáciu vízie a navigácie robota napríklad prenos paliet alebo v rôznych veľkých skladoch, kde musí vlastne preniesť z bodu A do bodu B určitele. Takže platforma sa skladá z sandvičovej konštrukcii. Máme tam jednoduchý motor, ktorý ovláda všetky 4 kolesa. Robot sa dokáže lokalizovať a navigovať pomocou rôznych senzorov. Najdôležší senzor, vlastne, ktorý používame, sú deep senzory a potom senzor, ktorý je vlastne od Intelu HillSense, na základe ktorý by sme sa vlastne mali na základe point cloudu vedieť pohybovať v rôznych oblastiach. Do akcelerátoru jsme se přihlásili hlavně kvůli tomu, že tady vidíme příležitost zapracovat na hardwarové stránce našeho robota a že bychom se mohli dostat až do stavu, kdy ho budeme mít ve verzi, která je škálovatelná a připravená na sériovou výrobu. Takže naším cílem je vybudovat minimálně trh robotů, které by byly autonomně navigovány směrem ku stromovce a ze stromovky donesly například basu piva späť k nám do prsalom. Takže týmto doručením by sme si chceli overiť koncept autonómneho riadenia. A našim cílem finálním je teda být první v Praze minimálně, kdo doručuje autonómne tyhle ty menší zakázky nebo rozvozy z restaurací. A chtěli bychom pak dál pokračovat i do průmyslu, možná i do pošty, do zdravotnictví a všude, kde může tenhle ten autonómny systém pomoct. My jsme Jirka a Martin, vášniví cyklisti a zakladatelé firmy Posedla. Naším produktem je cyklistický sedlo na míru. Každý z vás, kdo někdy jezdil na kole, tak ví, jak pekelně z toho dokáže bolet zadek. Dá se to samozřejmě trošku přesedět, ale to neznamená, že je všechno v pořádku a že máte sedlo, který odpovídá vašim parametrům a který nemůže narušit vaše zdraví. Když nastane situace, že se rozhodnete sedlo vyměnit, tak jste většinou postavený před nelehký výběr z mnoha desítek sedel od několika výrobců. Když půjdete do nějaké specializované prodejny, tak vám třeba pomůžou na základě rozměru vašich sedacích kostí, ale to je pouze jeden z mnoha parametrů, který mají zásadní vliv jednak na výběr sedla, ale pak i na vaše zdraví a na ten komfort. Přesně tak, těch parametrů je mnohem víc a je to hrozně komplexní věda. Dneska technologie 3D tisku nám pomůže vlastně nejenom s mnohem rychlejším prototypováním, ale vlastně i potom s nasazením, řekněme, od té sériové výroby až směrem právě k tomu individuálnímu produktu. My už jsme si část naší hypotézy odzkoušeli na komunitě jezdců prostřednictvím výzkumu a zjistili jsme, že v minulosti skoro každý řešil nějaký zdravotní problém spojený s posedem na kole a dokonce v minulosti i sedlo měnil. Naším společným cílem je všem cyklistikou posedlým lidem dopřát hlavně komfort, zdraví a radost z jízdy na kole.
Novinky o nás a o vývoji našeho produktu budou postupně přibývat. Vy je budete moct sledovat na kanálech Prušalabu, ale taky na webu a sociálních sítích Posedla. My vám děkujeme. A buďte posedlí. Jo. Já se jmenuji Krištof Brůha a do Průša Hardware Acceleratoru jsem se přihlásil s koncepcí kinetického obrazu s názvem Audi Refluctus 2.0. A vy nyní můžete vidět práci na jeho prototypu, který je v měřítku 1:3. A na základě tohoto prototypu si ověříme všechny funkcionality a principy, které pak chceme použít ve finálním díle. Toto dílo má za cíl odhalovat pro člověka neviditelné elektromagnetické spektrum a následně ho zobrazovat skrze měnící se fluidní magnetickou kapalinu cirkulující v jeho oběhu. Ta je modulována magnetickou sítí v pozadí tohoto obrazu a zároveň reaguje na spektrum elektromagnetického vlnění v okolí tohoto obrazu. Divák tak bude moci pozorovat pro něj dříve skrytou vrstvu reality a na základě tohoto elektromagnetického zrcadla tak i pozorovat svou digitální stopu, kterou vytváří používáním různých zařízení, například telefonu, notebooku nebo jízdou tramvají. Prušala pro mě funguje jako rozšířený ateliér s velkými možnostmi, které normálně nemám. Počínaje 3D tiskem až po frézování nebo řezání laserem. A díky tomu je celková práce extrémně rychlá a jednoduchá. Zároveň se můžu zeptat na různé rady a problémy, které potřebuji vyřešit při práci na prototypu. Proto je Prušala právě ideálním místem pro vytváření takhle složitého díla. No tak spolupráce s Vanilla Robotics šlape jak dobře namazaný stroj, je to úplně skvělý. Kluci tady tráví spoustu času a každý týden vlastně nám reportují svůj progres za uplynulý týden na Slacku. Výskoč za to! Ale mi se puklo za zraz. Že se to hýbalo. Něco. Spolupracujou taky hodně místností hnedka vedle, kde máme CNCčka a tam vlastně vytvářejí takový jako pipeline právě toho, že něco vymyslí, nakreslí, vytiskne se to na 3D tiskárně a pak hnedka prostě jakmile se ověří rozměry a všechno, tak se to může vyrábět z hliníku, takže je to opravdu balet a já jsem nadšený, že se na to můžu koukat. Je vidět, že kluci z Posedel mají obrovské nasazení. Jsou posedlí, jak říkají. Tu možnost, kterou mají tady konzultovat s různými odborníky z celé firmy, docela využívají. A myslím si, že docela i využívají práci tady mistrů v labu, jak 3D tisku, tak některých CNC komponent. Je na nich vidět, že jsou nadšený do toho, co dělají. A vlastně tady máme skoro každý den a je skvělý pozorovat jejich nový nápady. Já to hodnotím jako velmi pozitivní a jsem zvědavý, jak rychle se dokážeme dostat k cílům, který jsme si určili. S Krištofem se velice dobře spolupracuje, protože on má hodně dobrý základ, má dobrý skills, takže je super, že spoustu věcí můžeme nechat na něm a jenom mu vlastně tak jako sekundujeme a pomáháme s tím, co potřebuje trošku víc doladit. Budeme s ním spolupracovat jak v naší elektrodílně, tak potom hodně i v manuální dílně, protože se opravdu vyvíjí i úplně nové součástky, které budou přímo na míru téhleté konstrukci. No a jsme hrozně zvědaví, kam to tím pádem můžeme posunout, protože Krištof to jako skvěle nakousnul. A teď se bude dělat vylepšení, bude to větší, bude to víc cool a hrozně se na to těšíme, co z toho nakonec vypadne. Tak a co nás čeká dál? Rádi bychom vytvořili video s každým z našich projektů zvlášť, abyste i měli možnost sledovat, jak individuálně se posouvají ve své práci, ale zároveň určitě můžete sledovat i jejich profily na sociálních sítích. Každopádně rádi bychom uspořádali tady u nás v labu za nějakou dobu takový demo day, kde bychom právě ukázali přímo jejich výsledky a mohli byste se s nimi zde potkat a třeba i podiskutovat. A kdyby vás zajímalo, jaké další projekty chceme podpořit, podívejte se na náš web a klidně nám dejte vědět, my připravíme i nějaký video obsah o nich.